Letos se v naší Hyundai zóně můžete klasicky těšit na úžasný face painting a festivalové třpytky. Nově jsme zařadili fotbálek a nebo interaktivní hru, ve které můžete vyhrát kupon do kola štěstí, ve kterém najdete spoustu cool cen. A taky můžete na památku vytvořit něco v kreativní zóně. Byli jsme zrovna v Hyundai zóně, kdy jsme si vylosovali na kole štěstí moc hezké ceny, já zrovna bubble tea, který byl úplně úžasný. Já jsem byla v Hyundai zóně, ta byla taky super, vylosovala jsem si brýle a pak jsem se registrovala jako dárce kostní dřeně tady. Mně se mi líbí nejvíc fotbálek, je to tady fakt super, máte tady i bubble tea, nejlepší. Těším se na Miraje, doufám, že tady bude. Co dalšího, no tak zábava a přátelé, to je to nejlepší. Já se rozhodně těším na No Name, protože to jsou naši bratia a je třeba je podpořit. Já se těším na Lucii, Miraje a Bena.